Ty vole, no. Ondra!
vyhnutou kamny a domácí vedou po trestném kopu Lukáše Kopeckého 6-1. Ukončil do trestné kamny České fotbalové ligy Panevská kluby Zvalu Vyšehra. Utkání do domácí vyhnutou jak firmy, tak celky a vyšehry osvědčili na tím soupeřem 6-1 po tom čase 4-1. Tak samozřejmě, že s hat-trickem jsem rozhodně nepočítal, ale vždycky jdu do zápasu s tím, že chci dát gól. A podle výsledku to vypadá snadně, ale určitě to lehký zápas nebyl. Důležitý byl náš vstup do zápasu, kdy jsme po 5 minutách vedli 2-0 a to každého soupeře je trošku načne. Potom jsme hráli výborně takticky, nechali jsme soupeře rozehrávat zádu a poté jsme sbírali všechny balony a valili jsme je dopředu. Takže dobře nastavená taktika, bojovný výkon, proměněné šance a výsledek je takovýhle. Je vidět, že tím manželství svědčí, co na to řekne paní Eva doma. Paní Eva, ta mě bude určitě gratulovat, ona mi přeje všechny úspěchy. No tak já těžko něco můžu hodnotit, protože jsme dostali 6 gólů, můžu pogratulovat soupeři výbornému výkonu. My jsme sem přijeli jako parta mistrů světa. Samozřejmě potom ten výkon je vidět na hřišti. Dostali jsme 2 rychlé góly a nebyli jsme schopni se zvednout. Ty jednoznačně propadá z naší strany. Určitě bychom se měli omluvit našim fandům, který k nám chodí celkem hojným počtu, protože tohle je ostudný výkon a jinak to ani hodnotit nejde. Protože není možný říct něco o fotbale, protože z naší strany jsme nepřevedli vůbec nic a spíš, jak říkám, prostě je to naše ostuda. Co vás čeká v příštím kole? Víš, na tom příštím kole, co nás čeká, čekají na zápy a samozřejmě o takovémhle výsledku to bude hodně těžký. Za prvý s hráčema, protože říkám, to, co jsme dneska předvedli, to nemá s fotbalem nic společného a z tohohle toho pohledu do toho dalšího kola to bude hodně těžký pro nás. Prakticky jsme neklasovali Slavoj Vyšehrad, tak jak hodnotíte to dnešní utkání? Tak hodnotí se dneska velmi dobře, protože vysoká výhra, vlastně potvrdili jsme body zvenku, povedl se nám skvěle začátek, v 6. minutě 2-0. Do kule 4-0, takže tam byla otázka do druhého poločasu, jestli kluci v hlavě si to srovnají a budou hrát pořád tak, jak první půli. Sice přišlo snížení, ale potom tam bylo několik dalších akcí, které mohly skončit gólem a nemuselo se to zastavit jenom na 6 gólech, ale i tak jsme prostě rádi za jasný vítězství. A radíme, co to udělá s psychikou mužstva? Jo, tak myslím si, že nám to pomůže, určitě vysoké vítězství. Už nám hlavně pomohlo ten minulý týden, že jsme zvládli těžký zápas Převýšově. Nebyli jsme zvyklí, nebo kluci, na takovýhle průběh sezóny, když jsme hodněkrát doma prohráli, takže to s nimi jakoby zamávalo, ale doufám, že jsme chytli vítěznou sérii a že bude pokračovat. Radíme, co nás čeká příští kole. Příští týden Olympie Hradec, zase těžké utkání, ale myslím si, že teď jsme se dostali do lepší herní pohody, začali jsme dávat góly, tak snad to přenesem do dalšího zápasu.